Kapitola, sčítání 7, plus odčítání 13-, minus, strana 8, cvičení 1, slovní úloha B. Přečteme si i hned zadání. Strýček koupil u Matýska 1 litr mléka a 1 litr limonády. Kolik korun potřeboval strýček na nákup? Tak, abychom zjistili, kolik to stojí, takže kam, do jakého obchodu máme jít, koupil u Matýska. Takže jdeme do obchodu u Matýska a jdeme kupovat 1 litr mléka. Kde pak to je? Tady. 1 litr mléka, tak na to si strýček připraví 12 korun. A můžeme to hnedka připravit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A zkusím to i v té druhé peněžence. Já nechci s 10 korunama. 5, 10, 12, takhle to udělám. Tak, a co ještě to kupoval? Jo, 1 litr limonády, to máme zde a máme 8, takže na limonádu si připravil 8 korun, takže tady ještě přidáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a tady přidáme také 8, 5 a 2 je 7 a 1 je 8. Tak a na co se nás tady, tady ptají, kolik korun potřeboval strýček na nákup. Takže nám mléko si připravil 12 korun na limonádu 8, 12 plus 8 rovná se, ano, tady to je jasně vidět, rovná se 20. Podíváme se do druhé peníženky, jestli tam máme také připraveno 20 korun. 5, 10, 15, 15, 17 a 2, 19, 20. Bezvadný, připravili jsme peníze, fajn. Tak a ještě odpověď, kolik korun potřeboval strýček na nákup. Strýček potřeboval 20 korun strýček, velké písmeno, s, t, r, r, tvrdé i, tvrdá souhláska, strý, ček, stricek, strý, potřeboval, po, potře t, Tak, ale pozor, potřeboval, potřeboval 20 korun. Ko. Run. Tak, opět zajímavá slovní úloha, především v té druhé penížence. Bude zajímavé, kdo budete mít jak připraveno 20 korun v té druhé penížence. Dejte se do práce.